absolutní nadšení, totální extáze všech kladných pocitů a natěšení a vlastně už dva dny jsem nemohl pořádně usnout a dospat. Takže jsem si to tak jako už vlastně zkoušel i doma. Jsem tak seděl na gauči a říkal jsem si, jaký to asi bude. Tak já doufám, že o hokej, jo, že to je to, proč tady jsme v tomhle složení a to, co nás s touhle diagnózou spojuje, nás lidi s touhle diagnózou, a to je silný téma. To je dokonce takový téma, že bych navrhoval, aby jednou měsíčně byl takovýhle hokejový speciál. Nejen Krauzovi? Tak samozřejmě, že mě zajímá spousta věcí, ale to jsou takové věci, které mě by spíš zajímalo, jako, jak se dneska má, jestli taky nemohl dospat a jako, jaký to je tak tolik let už to tady takhle úžasně brousit. Jako, jestli si třeba někdy neříkal, to není možný, že mi to tak dlouho jde, jo, že to je fakt neskutečný. Jaký má pocity z toho, jak se moderuje, jestli dokáže třeba, já vlastně nevím, jestli dokáže moderovat něco jinak než tady v tomhle pořadu, nevím, jaký to je, když by dostal tak, nevím, to jsem si teď zamyslel, jo, na co bych se ho ptal, ale to je asi všechno. Teď tady před natáčením jsou strašně dobře, krásně, jenom bych se potřeboval i napít piva.